Dobrý den, sledujete magazín města Kyjova. Hraní hazardních her už nezpůsobuje takové problémy jako v minulosti. Herny podléhají přísné regulaci a jejich návštěvníků ubývá. O hazardních hrách a jejich negativních následcích se v Kyjově hodně mluví. Zašli jsme se proto podívat aspoň do jedné provozovny na náměstí, abychom zjistili, jak to vypadá ve skutečnosti. Během pátečního odpoledne byla sice herna otevřená, zela ale prázdnotou. V dnešní době ta herna je úplně něco jiného, než to bylo v minulosti, kdy opravdu se proházelo mnoho peněz a chodilo tam veškeré možné osazenstvo z Kyjova, z okolí. Dneska můžu říct, že spíš chodí hráči, kteří jsou, dá se říct, majetní. Je to tak 10% se tak hází za měsíc oproti, co bylo tak před 5-6 rokama. Podle zákona platného od začátku roku musí být herny ve specializovaných prostorech, nikoli v běžných restauracích. Vstup do nich nemají povolený mladiství, patologičtí hráči, ani lidé evidovaní na úřadu práce nebo pobírající sociální dávky. Hráči jsou povinně registrovaní ve speciálním rejstříku. Zvenku nesmí být herna nijak označená. Naopak uvnitř informují provozovatelé návštěvníky o škodlivosti hraní. Povinná je klimatizace i kamera. Kontroly provádí celní správa. Většinou hráči, co tady hrajou, zřídka spíš bych řekl, že nikdo z nich nepije alkohol, většinou jenom kávu nebo nealkoholický nápoj. A je to opravdu, jsou to takové lidi a je to zajímavé, že chodí i ženy starší a i muži, i dá se říct mladší generace. Závislost na hazardních hrách je vážný problém, který může způsobit stejné následky jako drogy. Právě proto se jim zabývá i kontaktní centrum kyjovské charity. Jeho vedoucí ovšem potvrdila, že preventivní opatření v Kyjově jsou účinná. Tento problém nevnímáme, že by se nějak vyskytoval. Pokud se vyskytuje, tak je to jako přídavný problém u uživatelů drog, ale není jako primární problém. Se snižujícím se množstvím hráčů ubývá i peněz, které z této činnosti tečou do městského rozpočtu. I tak je to asi 10 milionů korun ročně. Za tuto částku by například technické služby mohly opravit více než 10 000 metrů čtverečních chodníků, tedy skoro pětinu celkové rozlohy chodníků v Kyjově. Připomínáme, že od pondělí 13. března je uzavřena městská knihovna. Její budova prochází rozsáhlou rekonstrukcí. Čtenáři, kteří si zde vypůjčili knihy, se v době oprav nemusí bát žádného postihu. Otevřená zůstává bohuslavická pobočka, která má rozšířenou provozní dobu v pondělí, úterý a v pátek od 15 do 17 hodin a ve čtvrtek od 9 do 17. Vrácení ani půjčování titulu z hlavní budovy tu ale není možné. Čtenáři denního tisku ho budou mít připravený každý všední den, kromě středy, od 8 do 9 hodin v Králíčkově cukrárně. Knihovna bude zavřená do konce června. V Kyjově se uskutečnil další ročník krajského kola psychologické olympiády. Studenti zdravotnických oborů ze 7 škol na ní zpracovávali téma Když člověk potká člověka. Klvaňovo gymnázium a střední zdravotnická škola Kyjov pořádají pravidelně krajské kolo psychologické olympiády. To se uskutečnilo minulý týden a jeho účastníci měli za úkol připravit si práci na téma Když člověk potká člověka. Každý ze studentů to uchopil toto téma po svém. Setkávali jsme se tam s pracemi, když potká travestitu, když potká svého vlastního rodiče, vlastně tady v tomto období k dospívání, když potká nějakou osobu blízkou, která mu v životě pomohla v tíživé situaci. Psychologická olympiáda nepřipravuje studenty jen na školu a na výkon povolání, ale dává jim hodně i do života. Že se učí sebe prezentovat, nebojí se potom při různých vystoupeních, je to i v podstatě taková jakoby první jejich zkouška, takže i při maturitní zkoušce pak už jsou třeba klidnější, že vystupují před veřejností a potom samozřejmě i při takovém jakoby sebepoznávání a obohacení, že si předávají zkušenosti a poslouchají příběhy jiných lidí. Do Kyjova přijelo 15 účastníků z Brna, Vyškova, Břeclavi nebo Blanska. Na prezentaci své práce před odbornou porotou měli jen 15 minut, pak odpovídali na otázky. Letos to dopadlo pro naši školu vcelku dobře, protože na třetím místě se umístila Andrea Minašková ze třídy 2. SČ se svou prací, kde zpracovávala vlastně svůj životní příběh. Výtvarné práce žáků škol z Kyjovska byly 4 dny vystavené ve vlastivědném muzeu. Děti je malovaly na výzvu Kyjovského Slovácka v pohybu, které se zabývá projektem o školství.
Škola jako můj kamarád. Takový název měla výtvarná a literární soutěž, kterou vyhlásilo Kyjovské Slovácko v pohybu. Její výsledky oznámili pořadatelé minulý týden ve Vlastivědném muzeu, kde byly zároveň vystavené práce ke zhlédnutí. Protože vlastně s učiteli, řediteli a tak různě probíhala takzvaná SWOT analýza, kde se mapovaly silné a slabé stránky vlastně toho školství, tak jsme chtěli znát názor dětí, takže škola jako můj kamarád bylo téma a měli psát vlastně nebo kreslit, co se mu líbí na škole nebo co se mu naopak nelíbí. Na adresu Kyjovského Slovácka v pohybu dorazilo přes 300 obrázků ze 13 škol na Kyjovsku a jeden dokonce až z Brna. Děti malovali převážně v hodinách výtvarné výchovy nebo v družině. Například děti ze základní školy, základně mateřské školy doktora Joklíka tady v Kyjově měli asi nejhezčí obrázky. Většina obrázků se týkala výtvarné výchovy a matematiky. Menší děti většinou kreslili tělocvik, přestávky, kamarády a zaujalo nás i to, že vlastně starší děti většinou kreslili matematiku, což si třeba já osobně jsem si myslela, že to tak vůbec nebude. Pořadatelé vyhlásili vítěze všech kategorií výtvarné i literární části soutěže. Výkresy teď pošlou zpátky do škol. Zároveň jim zašlou analýzu toho, co lze z prací jejich žáků vyčíst. Josefský Koždvín se koná v sobotu 18. března od 14 hodin v Domě kultury. Na tradiční výstavě bude přibližně 600 vzorků vín. K poslechu bude hrát cymbálová muzika Pavla Růžičky. Saxofonista Ondřej Štveráček a jeho Space Trio se představí v sobotu 18. března od 20 hodin v Pražírně v rámci projektu Jazz v kostce. 14. ročník setkání mužských pěveckých sborů Jarní zpívání a ochutnávka zabíjačkových specialit se uskuteční v neděli 19. března od 14 hodin na Masarykově náměstí. Účinkují mužské pěvecké sbory z Archlebova, Boršova, Ladné, Poštorné, Velké nad Veličkou, Kyjova, ženský sbor Tetky a muzika Jury Petrů. Pořadem provází ženský sbor Tragačnice. Zprávy z vašeho města končí, ale my budeme rádi, když zůstanete i nadále s námi. Na viděnou.